jsem tady zpět bez hry a čau Oldo. A to byl můj kámoš a toto video jsem chtěla natočit pro mýho kámoště, takže jako dnešní den byl dobrý. Počkejte, já, jestli si pamatujete, na mém kanálu mám, na mém jednom kanálu máme kubíkové zprávičky, když se je doufám, že se fakt nezveřejnili, ale chtěl bych, aby jsme to natočili třeba napište mi třeba do komentářů, že byste se mnou nechtěli třeba natočit video a já bych, nebo s kým byste natočit, já vám dám teď nápad, s kým byste chtěli, abych točil video, tak třeba ten video jsem pozdravil, nebo třeba s Tomem, s Handysem, nebo tak. Prostě nějaký youtubery mi tam napište. Já si jim zkusím napsat do komentářů. A zatím čau lidi.